Laskovi, ale prošlo mu to, takže se vylučovat nebude Čachocký. Dopředu už může vyrazit Kolář. Do druhé vlny na Čachockého, no a Kolář byl teď tvrdě sražený, zůstává ležet na ledové ploše. Vůbec to nevypadá dobře. A teď je rychle potřeba zavolat zdravotnický tým, protože... Tak to jsou opravdu velmi ošklivé obrázky. Já se omlouvám, že jsem teď opravdu přestal mluvit, protože teď to vypadalo, že se Daniel Kolář začal dusit, že mu zapadl jazyk. Ty momenty teď vůbec nejsou pěkné. Okamžitě samozřejmě přijíždí nosítka. Zdravotnická záchranná služba je k dispozici. No. Přejme Danielu Kolářovi, ať to dobře dopadne. Musíme pochválit samozřejmě i čárového rozhodčího, který opravdu velmi bleskově přerušil hru, zareagoval a gestikuloval na jihlavskou střídačku. Tak Daniel Kolář už se dostal na nosítka za pomocí svých spoluhráčů. No a je odvážen mimo ledovou plochu, no tak přejme tedy jihlavskému obránci, ať to dobře dopadne, protože tyhle momenty, které jsme teď viděli tady na Litoměřickém stadionu, nebyly vůbec pěkné.